Dámy a pánové, 500. video, je to až k nevíře, kam jsme toho dosáhli, a to jen díky vám, takže vám patří toto velké díky. Nenapadlo by mě, že jednou budu mít takovýto počet vůbec uploadnutý na platformě jako je YouTube. Je to k nevíře a ještě jednou děkuji moc. Jste skvělí, na vás. Bobe, že mi ještě uděláš jednoho díky. Co?